Dobrý den, dámy a pánové, a dneska máme tady nový video z Robloxu po dlouhé době. A dneska tady budeme hrát tady tohle, Draft and Quest, tak jdeme na to. No, počkáme. Jo, tak jsme tady. No, já mám žvejku, tak já ji vyplivnu. Tak, dobrý. Oktagon. Aha. No, teď maluje nějaký nut. A my máme jako, já vám řeknu princip téhle hry. My tady máme, poznat, co kreslí. Tady nějaký nut. Tak to je. People, já expo. Co píše people? Person, human. Person. Už to někdo uhad. 2. Co to je? Clown. Clown. Ne. Počkej. Jo, to je ten. Trpaslík. Jak se to... Já tady nemám mobil. Ne. G. Co? Gr. Co? To nevím. No, clown? Gnome. Tak to jsem ještě neslyšel, teda nějaký gnome. To teď kreslí. A někdo má co? WTF is what? Gnome? No jo, no teď. Nějaký Fin kreslí. Tak co to bude? Počkej, kap, jestli to není. Kap? Ne. To je na 3. Co to je? Bed? Ne. Co? Tohle to nevychází. Hej, co to je? Cake? To nevychází, ale. Cupcake taky ne. Co to je? Miska. Quest. Co to je? TNT! Yes! Jo! Quest boom, to boomy, to mi pomohlo. Minecraft, jo, už tam píše. Minecraft blog. Tam píše, se myslím. Yes! Tak to bych ale kdyby tam nenapsal to bomb, tak bych to teda neuhadl, jo. Vypadá jak fakt nějaký, nevím, no teď už to vypadá docela, ale, no, tak kdy budu už to hádat, teda malovat. Ale nějaký týpek, který se jmenuje Cupcake. Tak, OK. Již to je dlouhý. Co to je? No to hned píše, ne? Famous. Ha, taky to někdo napsal. Flamik. Ty vole, tak ať něco prostě namaluje. Co to je? A už to někdo uhad. Co to je? Sand, písek. A já jsem to napsal špatně. Sand. Ne. Jo, to ani nevychází. Co to je? People? Ne. Beros. Mr. Beast. Ty vole, tak ale to... Tak to měl namalovat jako. Tak já nevím. A já ještě nemaluju. Mr. Beast, to by mě fakt nenapadlo.
Ježiši, na 5 písmen. Had, snake. Snake. Co? Co to? Cat? To ale nevychází. Já jsem napsal car. Já jsem dement. Horse? Tiger? Tiger? Co to je? What? Hej, co to je? Like so. Donkey! Don! Co to je? Jsem myslel osla, ale já, sorry, že to... Horse. Není to horse, ty vole. Vid. Zebra. To si dělá srandu, ale. Jako, dobrý, ale... Hala, malu. Chci monster. Takže zelenou beru. Takhle. Takhle. Co to je? Takhle ruce. Tady to. Ne! To jsem nechtěl. Ty vole. Ještě jednou. Tady takhle ruce, takhle. Tak, teda vybarvit. Patrick, Star. Ne. Ještě to nikdo neuhad. Já nevím, proč to vyplňuju vůbec. Kolik má ještě času? Docela dost. Tak, tady takhle noha ještě. Tak, teď to poznaj. Takhle zub. Nebo spíš jinak. Jak to mám? Jo, kuma tady. Monster. Nikdo? Jak jako nikdo? Oni to dělají sválně, ne? Trapdoor. O to hned líbil asi. A to je z Minecraftu Trapdoor. No a teď ten cupcake zase maluje. Tak tohle bude poslední malování. Jako, no. Co to je? Na co? Kola. Kola. Kola? Tak jako... Co to je? Pepsi? Pepsi, já to nevychází. Pepsi? I to je Pepsi! I to je Pepsi! Co to je? Pepsi Max, vole, to je... Pepsi Black. Ty vole! A je poslední. Kola! Koal. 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 Já nevím. Soda! Soda! No! Já jsem to nestihl! Ne, napsal jsem to. Já jsem to napsal, mě to nezapočítal. No to je jedno, tak už ukončíme video. Tak doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček, ať vám neunikne žádné nové video. Tak čau!